krásné páteční odpoledne vám všem, kteří se zavítali sem na Kunovickou bělinku a to ku příležitosti třetího kola první ligy žen, kdy soupeřem našich děvčat bude sportovní klub Slavia Praha. Pojďme na soupisku našich soupeřů. V brance bude s jedničkou Olivie Lukášová. Pětku má Šao Michel, osmičku Kristýna Růžičková, s devítkou nastoupí Nekesa, s desítkou Martina Šurnovská, jedenáctku má Franny Černá, dvanáctku Denisa Veselá, s devatenáctkou uvidíme Petru Divišovou, dvacítku má kapitánka Diana Bartovičová, třicítku Molly McLaughlin, a základní sestavu ze 77. uzavírá Alika Kín. Připraveni budou Tereza Fuchsová s 26, Michaela Kýrová se 6, Kristýna Košíková s 13, ze 14 bude připravená Lucie Bendová, ze 17 Gabriela Šlajsová, s 23 Karolina Křivská a s 29 Aneta Surová. Slavistické holky trénuje Karel Piták, asistují mu Blanka Pivíčková a Jan Chvojan. Vedoucí mužstva je Kamila Brejtrová, zdravotníkem Petr Životský, David Kajzer je masérem a golmanky trénuje Michal Špik. V brance domácího Slovácka bude s jedničkou Barbora Růžičková, dvojku má Aneta Polášková, s pětkou nastoupí kapitánka Markéta Klímová, Karolina Bajerová má šestku, Markéta Jančádová sedmičku, devítku má Alena Pěčková, jedenáctku Natálie Trčková, dvanáctku Nela Krejčířová, ze sedmnáctkou nastoupí Anne McNesby, s osmnáctkou Denisa Jonášová a základní sestavu uzavírá 27. Klára Bláhová. Připraveni budou ze čtvrtkou Terezie Ohlídalová, s osmičkou Eliška Janíková, s desítkou bude připravena Laura Bělíková, s 21. Katarína Bučková, s 22. Matilda Sluková, s 23. Zuzana Obadalová a s 28. Adéla Praňková. Domácí holky trénuje Miroslav Zbořil, asistuje mu Richard Vadura a Katarína Strožová, vedoucí mužstva je inženýr Láďa Kvapil, zdravotníkem Kateřina Bláhová, masérem Ilona Emanuela Tulky a trenér brankařů je inženýr Milan Šamaj. Trojice rozhodčích, která bude dnešní mistrovské utkání třetího kola první ligy žen řídit jako hlavní Karolina Jilková, asistovaní budou Natálie Čampišová a Věra Soukupová. Na vše bude dohlížet delegát Svazu Rudolf Wolf. Tak pojďme na to. Dobrý den.
Krásné páteční odpoledne z Kunovic, z města, kde se vyrábí letadla, ale kde se taky hraje fotbal, a to prvoligový. Na scéně žen se teď představí ve třetím kole nejvyšší soutěže domácí Slovácko, které hostí pražskou Slávii. Rozhodčí už přivádí oba dva celky na hrací plochu. Tento zápas nabídne souboj dvou vedoucích celků první ligy, protože po dvou kolech má Slavia a Slovácko po 6 bodech, stejně jako třetí Sparta, ale ta má horší skóre. Oba dva celky ještě nedostali gól, Slavia jich nastřídla 19. Během dvou zápasů samozřejmě si pomohla hodně vysokým vítězstvím nad ostravským Baníkem 12-0. No a Slovácko má skóre 7-0. Tady už jsou oba dva týmy, Slovácko v tmavě modrých dresech, které tady hostí Slávy. Tým, který získal mistrovský titul v minulé sezóně a taky domácí pohár, když ve finále porazil na penalty Spartu, tedy konkurenční tým. Oběma celkům chybí řada hráček kvůli zranění. Tohle je hlavní rozhodčí, kterou je Karolina Jílková. Pomáhat jí budou Natálie Čampišová a Věra Soukupová. Tady se potkali obě kapitánky domácí, Markéta Klímová a Diana Bartovičová, která zažije zase takový návrat do místa, kde fotbal dříve hrávala, protože ve Slovácku působila několik let, v Uherském Hradišti studovala, no ale už dlouho působí v Praze v dresu Slávie. Tady jsou sestavy. Domácí nastupují v rozestavení 4-3-3, v brance bude Barbora Růžičková, v obraně Tečková, Klímová, Bláhová, Pěčková, v záloze Krejčířová, Jonášová, Jančářová a v útoku Bajerová, McNesbyová a Aneta Polášková. Sestava Slávie, v brance je Olivie Lukášová, dále Veselá, Kínová, Bartovičová, Siová. V záloze McLaughlinová, Šurnovská, Černá a v útoku Kristýna Růžičková, Nekesa a Divišová. Taky rozestavení 4-3-3, které určil trenér Slávie Karel Piták. Zápas třetího kola první ligy žen se hraje už dnes v pátek 1. září od 15 hodin, protože je to předehrávka kvůli prosbě Slovácka, které čeká kvalifikace Ligy mistryň. 6. září vstoupí do té první fáze kvalifikace a proto se tento zápas předehrává. My budeme držet Slovácku palce, protože 6. září ji čeká německý Eintracht Frankfurt, velmi těžký soupeř. Pokud by Slovácko přešlo přes Frankfurt, pak by v semifinále, nebo v tom finále, narazilo na lepšího z dvojce Juventus Turín Ochtpes, což je kazachstánský tým. Ale všechno už se schyluje k tomu, aby zápas tady v Kunovicích začal. Dá se předpokládat, že góly v tomto utkání padat budou. Otázkou je, který tým v nejvyšší soutěži poprvé inkasuje, bude to Slovácko nebo Slavia. U balónu je Kínová, teď Veselá, která nastupuje tedy na pravé straně vzadu. A dopředu už pádí Franny Černá. A pokus o kolmé vysunutí dopředu, to se nepodařilo Šurnovské. A chce je zastavena. Tady je Franny Černá, která teď uslyšela pochvalu od Karla Pitáka, trenéra Slávie. I Slávie nastoupí v kvalifikaci Ligy mistryň, ale bude to až té druhé fázi, kdy Slávia, co by nasazený tým, potká jenom jednoho soupeře a bude to stejně jako v minulé sezóně. Bude se prát ve dvojzápase o to, aby se dostala do skupiny Ligy mistryň. To je samozřejmě cíl pražského klubu. Teď Siová, Američanka, která centruje, přetáhla balon, až na druhou stranu Veselá ho vrací podobným stylem.
Trošku neurovnaný začátek zápasu. No a Slovácko může dopředu. McNesbyová ale daleko se s balónem nedočkala. Tady je jedna z dalších hráček, která si pamatuje prostředí v Uherském Hradišti, potažmo v Kunovicích, brankářka Slávie, Olivie Lukášová. 3 roky působila ve Slovácku do roku 2018. Zblokovaný centr zatím hodně aktivní. Američanky Michelle Siaové, která teď centrovala zleva nové posily Slávie v nové sezóně. Hodně se těšila na tuto sezónu, zjišťovala si vůbec to, co jí čeká před svým příchodem do Česka, prostředí, zázemí klubu, něco i o lize, aby věděla vůbec, kam jde. Tato fotbalistka z Nebrasky tedy se postarala už o 2 centry a ten druhý vedl k rohovému kopu. Který zahrává slovenská reprezentantka Šurnovská. Balon šel na přední tyč, tam je ještě Denisa Veselá, znovu Šurnovská, bude chtít lépe ocentrovat, ale to se nepovedlo. Slávia teď v lehkém náporu, ale pořád chybí zakončení, střela na branku. Partovičová teď neubránila domácí Jančářovou, která tam postupovala. No, to je zmatek před brankou Barbory Růžičkové, která se vrátila do branky po minulém kole, kdy utkání odchytala Adéla Fraňková. 25-letá gólmanka, vlastně jednička týmu. Mimochodem, ona je milovnice vína a její rodina vlastní vinařství. A pokud někdo z Hradiště potřebuje nějakou lahev, tak samozřejmě ona ráda přinese. A prý i na vinařství pomáhá. Teď Slovácko chce zaútočit. Aneta Polášková tam bojovala o balón. Nejlepší střelkyně minulé sezóně Slovácka, ale Slavia jde do prostoru Veselá. To je její lajna, kde může operovat. Ale Veselá neocentrovala a prováhala tu možnost třeba i dostat do 16. Teď podklouzla. Nicméně asistentka rozhodčí ukazuje a signalizuje, že to byl faul od Kláry Bláhové, dcery bývalého trenéra Slovácka. A budeme teď svědky volného přímého kopu. U balonu je znovu Martina Šurnovská, 24-letá slovenská reprezentantka. Se spekulovalo, že by ze Slávie odešla, ale pořád je v sešívaném dresu. Dnes tedy v Tyrkisovém dobrý center, přetažený na zadní tyč. A viděli jsme první velkou šanci Slávie. Byla Molly McLaughlinová, fotbalistka z Clevelandu, z Ohia. Taky nová tvář na Slávie v této sezóně. McNesbyová zpracovala balon, Polášková ho posunuje dopředu. Alena Pěčková, česká reprezentantka. Byl složitý balón na Pěčkovou, která se trošku stáhne. Vepředu zůstává Aneta Polášková,
která by chtěla napadat rozehrávku. Teď si hráčky Slovácka rozebrali fotbalistky Slávie. Teď znovu Pěčková v souboji s Nekesou, ta byla důraznější. Mimochodem Nekesa je momentálně nejlepší střelkyní Slávie. Franny Černá už tam nabíral tempo, Růžičková na pravé straně, velmi rychlá hráčka. Já si myslím, že to bude cesta pro Slávy z křídel udeřit. Na jedné straně Růžičková, na druhé straně Divišová, ale to je trošku jiná kategorie, protože té už je 39 let, ale daří se jí v této nové sezóně. Už dala dva góly a teď Divišová u balónu. Velmi dobře to udělala Nekesa, ale míč nespracovala. Ale Petra Divišová si udělala prostor tělem, zbavila se soupeřky. Nicméně Barbora Růžičková znovu má míč v náručí. Také ona už nastoupila v české reprezentaci, ale má odehraný jenom jeden zápas, na rozdíl od protějšku Olivie Lukášové, která teď možná bude čelit centru z pravé strany, jenomže balon tam nedoletěl. Markéta Klímová je u míče, kapitánka Slovácka, ale ta Polášková prodlužovala chytře, míč za sebe. Pěčková se snaží získat míč a může dopředu. Šudnovská nestíhá, Pěčková pořád jde do poktového území, ale Šudnovská získala čistě balón a i dobře rozehrála. Ale Slovácko, velmi mladý tým, je vidět, že bude Slávy dělat problémy tou agresivní hrou a třeba i napadáním. Opravdu je tedy vidět, že se potkávají zatím nejlepší týmy soutěže. Emily N. McNesbyové. Útoku Slovácka pomáhají Bajerová a Aneta Polášková. Mezitím Molly McLaglenová už si nazula ztracenou kopačku. Dopředu šla z levé strany Ksejová, teď balon tam propadl k Nekese, která tak trošku těžkopádně zpracovává míč. Sijová zkusila technickou parádu, ale pak na McNesbyovou to nestačilo. Jonášová. Krejčířová, Klímová posouvá míč doprava. A Slovácko se může rychle přesunout dopředu, ale to je nepřesná přihrávka, která vůbec nebyla adresná. Za námi pomalu 10 minut hry. A Slávia může na pravé straně zaútočit. Je tady Veselá, která nakonec velmi dobře odcentrovala. Nekesa už se otáčí, ale trefuje Klímovou, ještě znovu Nekesa. Teď tak trošku otráveně sklopila hlavu. Zatím Barbora Růžičková zasahovat nemusela, ale útoky Slávie jsou nebezpečnější než domácího Slovácka. Bláhová. Fotbalistky Slovácka už v neděli vyjedou do Německa na kvalifikační zápasy Ligy mistryň. Přespí v Plzni. No ale teď Polášková v šanci a Polášková dává první gól. Slovácko vede 1-0. V 11. minutě Aneta Polášková dává svůj třetí gól v této sezóně.
a to znamená, že Slavia poprvé inkasuje. 12. minuta zápasu. Tady se podívejme ještě jednou. Tam celá obrana Slavie zapomněla na 21-letou Anetu Poláškovou. A nejlepší střelkyně uplynulé sezóny Slovácka dává první gól a teď povzbuzuje své spoluhráčky v tom, aby pokračovali zatím ve velmi dobře započaté práci. Nesbývá, zachycuje přihrávku. Krejčířová, Klímová. Nekesa. Tady byla trefená rozhodčí, hra se musí přerušit, u balonu zůstane Slavia. A zatím tedy domácí mohou být spokojeni. Trenérem Slovácka je Petr Vlachovský, který ovšem není na lavičce. Už včera vedl trénink Richard Vaďura, první asistent. Hlavním trenérem je dnes uveden v zápise Miroslav Zbořil. Ale Petr Vlachovský se omluvil z osobních důvodů. Vůbec není u týmu a podle vyjádření klubu není jasné, zda bude u Slovácka pokračovat, nebo jaká je vůbec jeho cesta. Zatím platí to, že se z osobních důvodů omluvil, to znamená, že ani nedělal sestavu na dnešní zápas, kterou měl na starosti Richard Vaďura, a otázkou zůstává, jestli Slovácko a své hráčky nenechá ve štychu v kvalifikaci ligy mistryň. No a tady trošku problém pro domácí, protože je tu první střídání. Střídání v domácím týmu a to ve 14. minutě s pětkou odchází Markéta Klímová. Slovácko ztrácí kapitánku Markétu Klímovou. To je velký problém. Kvůli zranění nejspíše na trávník už vstoupila s číslem 23 Zuzana Opadalová, kterou jsme mohli vidět na nedávné mistrovství Evropy hráček do 19 let. Tady česká reprezentantka této věkové kategorie. Klímová odkulhává klavičce, to je opravdu velká škoda a ztráta pro Slovácko. Pěčková tohle nestihne, to byla dlouhá přihrávka a balon ještě odskočil do autu. Olivia Lukášová si tohle pohlídala. Slavia, jak už jsem říkal, v prvních dvou kolech porazila Baník Vysoko 12-0 a pak rozletila Plzeň 7-0 a teď může vyrovnat a ono se tak neděje, protože Slovácko zachránila tyč, respektive břevno. A tady se podívejte, jak Divišová správně přilobovala brankářku Růžičkovou, ale ten odskok byl až tak prudký, že míč šel do břevna a pak nad branku. Takže je to pořád 1-0 pro Slovácko, ale velká šance Petry Divišové k tomu, aby dala gól. Kristýna Růžičková obrala Pěčkovou o balón, ale slabě ocentrovala. Slovácko porazilo Brno na úvod soutěže 2-0, pak si odvezlo výhru 5-0 z půdy nováčka první ligy Pardubic. Takže na tom úplně stejně bodově a skóre už má o trošičku lepší. No,
tam, protože vede nad Slaví a Slávia inkasovala. Nicméně na třetím místě je zatím Sparta, která má taky 6 bodů, ale zatím ty její zápasy nejsou tak přesvědčivé. Trenér Sparty Anton Mišovec přestavuje tým, Sparta se sehrává a taky má velký cíl dostat se do základní skupiny Ligy mistryň. Podobně je na tom jako Slávia, čeká jeden soupeř v kvalifikaci. Teď ale sledujeme volný přímý kop Slovácka v 17. minutě. Slovácka už kopalo jeden rohový kop, teď tedy druhá standardka pro domácí celek. A balón tam letěl velmi dobře do 16 a nakonec to bylo i zakončení na branku, kterou hájí Olivie Lukášová, ta už rychle rozehrála Nekesa, dává doprava. Tohle offside nebyl, protože Denisa Veselá sprintovala ze druhé vlny. Teď centruje do vápna. Slovácko řeší jednoduché věci v obraně, to znamená, stačí jenom odkopnout a dělá dobře. Teď naopak získává balón. Po pressingu Freddy Černé bude vhazovat. Divišová už je před brankou a zakončuje střelou doprostřed. Barbora Růžičková v 19. minutě si připisuje dobrý zákrok, ale nejstarší hráčka na trávníku teď se znovu prodrala do šance. Klára Bláhová se točila s balónem, nevěděla, co s ním. Tak Slovácko bude jenom vhazovat. Znovu byla Franny Černá úspěšná v pressingu. Slávia se vytáhla směrem dopředu. Hráčky v tyrkysových dresech dobře napadají své protivnice. A Slovácko je v problémech. Nekesa. Tohle nebyl faul. Růžičková, tady Kristýna, chtěla rychle vhodit, ale neměla komu. Některé hráčky se otočily zády k balónu, takže předala míč Veselé. Znovu Veselá. Bartovičová. Šurnovská. No, čekal jsem víc od Martiny Šurnovské, že se bude nabízet, bude více na balonu. Škoda pro Slovácko této rozehrávky, jinak už by se rodil rychlý protiútok. A tohle je dobrý balon, naštěstí pro Slávy Kínová zasáhla včas. Ale Olivie Lukášová už nezvolila razantní odkop a to jsou problémy nečekané pro Slávy. Ale pražský klub nakonec získává balón do svého držení. Sajová. Barbora Růžičková má tam vedle sebe Bláhovou, ale volí přetažený míč na Pěčkovou. Ta má problémy se zpracováním a důrazem Kristýny Růžičkové, ale všechno přerušuje. Asistentka rozhodčí. Kristýna Růžičková, talentovaná fotbalistka s velkou rychlostí, s dobrým vedením balónu. Na druhé straně Aneta Polášková, Meknes Bijová. Podívejte se, zkusila to z první a nakonec to bude rohový kop, protože do toho pokusu se
vložila Michelle Siová. A domácí fanoušci si přejí další gól v síti brankářky Olivie Lukášové. Druhý rohový kop Slovácka v tomto utkání ve 22. minutě zahraný nakrátko. Bajerová, jedna na jednu, Jonášová, až teď přichází centr a nic z toho nebylo. Naopak, dopředu bohou slávistky a tohle je zase balon pro Divišovou, která byla faulovaná a protože by šla asi sama na branku, tak by to i klidně mohla být červená karta pro Alenu Pěčkovou. Je to tak. Ale ta Pěčková dostává červenou kartu a my se podíváme ještě jednou na tuhle nezvládnutou situaci z pohledu Slovácka. Tak Pěčková sáhla na Divišovou, která pak upadla. Možná ještě tam bylo brknutí o nohu. Každopádně Divišová by běžela jinak sama na branku. 23. minuta zápasu. Ale já tam pořád nevidím tu intenzitu faulu. Ruka na rameni byla, to ano, ale stoprocentně bych ruku do ohně nedal, že to byl faul. Ale bylo vidět, jak Karolina Jílková ještě s Natálí Čampišovou, co by hlavní rozhodčí, probírala tuto situaci na dálku. Nebyla si úplně jistá, nepískala hned. Alena Pěčková, česká reprezentantka, už tedy dohrála a je to další oslabení. Jedna z dalších těch respektive zkušených hráček Slovácka, která nedohraje toto utkání, poté co musela kapitánka Klímová skončit po 15 minutách. No a teď velké komplikace pro Slovácko, které dobře rozehrálo toto utkání třetího kola první ligy žen. Tak Nesbyová u balonu nebude. Ale Slovácko se v klidu může posunout dopředu a rozhodně teď nebude pospíchat. Bude kouskovat hru a snažit se udržet tento výsledek do poločasu. Naposledy Slovácko získalo bod se Sláví před 10 lety za remízu 2-2. To byla liga, ale ještě jeden výsledek pozitivní pro Slovácko. Ve vzájemných zápasech se Sláví se narodil před 5 lety, kdy v semifinále poháru Slavia nestačila na Slovácko, když utkání skončilo taky 2-2 a na pokutové kopy do finále postoupilo Slovácko a ne Slavia. A to byly vlastně jediné úspěchy Slovácka ve vzájemných zápasech se Sláví. Kristýna Růžičková na pravé straně. Dobře to udělala, může postupovat dál, ale tohle už bylo daleko od nohy. Každopádně se bude kopat rohový kop po zásahu Kláry Bláhové. Která má ještě v hrazečním týmu zastoupení po té, co už netrénuje bývalý trenér Petr Bláha. To převzal Petr Vlachovský, ale jak už jsem říkal, dnes už Vlachovský není u týmu z osobních důvodů, tak její maminka je masérka mužstva. Teď ale srovnáno! 1-1. Tam ještě Slovácko protestuje, jestli nedošlo k faulu v pokutovém území. Je pravda, že se tam jedna z hráček ocitla na trávníku a myslím, že nespadla jen tak.
Čínová tam šla do souboje. Nicméně Molly McLaughlinová dává svůj druhý gól v první lize a vyrovnává na 1-1 ve 27. minutě. Tak z toho opakovaného záběru, co jsme měli k dispozici, to nebylo jasné, co se všechno událo v pokutovém území. Každopádně důraz fotbalistky, která nosí číslo 30 a je ráda, protože všude na dresu, kde působila, měla trojku, tak ve Slávii k tomu ještě přibyla nula, takže má 30. No a stanovila si cíl Slávy, kromě ligy mistryně, chce být nejužitečnější fotbalistkou klubu. Zatím má k tomu dobře nakročeno, protože už dala dva góly ve třetím kole. Kinová, Bartovičová. Napravo se rozbíhala Veselá, teď Slovácko drží offsideovou linii, tak aby Slavia nemohla útočit. Spolupráce Bajerové s brankářkou Barbarou Růžičkovou. No, to nebylo úplně nejistější od Diany Bartovičové a Emily McNesbyová mohla jít pak už sama na bránku, kterou hájí Olivia Lukášová. Ale teď to bude hodně složité pro hráčky, jako je Aneta Polášková, McNesbyová vepředu, moc se asi fotbalu neužijí. Naopak, dopředu se žene Slavia, Kristýna Růžičková centruje. Teď McNesbyová špatně zpracovala balón. Michelle Ksiová je zatím při odbírání míčů 100%. Offside, který byl mávaný a pískaný. V minulé sezóně odehrály oba dva celky spolu 4 zápasy. V základní části Slovácko prohrálo se Slaví 0-5, pak 2-4 v Praze ve skupině o titul. Z toho byly 2 porážky, aniž by Slovácko vstřelilo gól. 0-3 a 0-2. Teď už se v nové sezóně Slovácku podařilo dát gól. Slovácko nakonec skončilo na 3. místě se ziskem 34 bodů. O 3 body před 4. Libercem. Polášková. No, bylo to myšleno dobře. Polášková, McNesbyová, ale ani Jančářová se nerozběhly. Bartovičová. Siová na levé straně ukázala rychlost a i dobrý centr, tam je Nekesa, která dává další gól. Slavia otáčí průběh zápasu v 31. minutě. Ale to, co předvedla Michelle Siová na levé straně, vystudovala medicínu. Chtěla by se věnovat chirurgii, ale teď se věnuje fotbalu a dělá dobře.
4 roky působila na univerzitě ve Stanfordu, kde hrála fotbal. Také reprezentovala mládež, tedy reprezentovala v mládežnických týmech Spojených států, ale skvěle naservírovala míč. A Nekesa, kymská fotbalistka, dává svůj 8. gól v této sezóně. 3 zápasy a už 8 střelených gólů. To je opravdu slušná bilance. No, na Slovácko domácí tým se to valí. Absence trenéra Petra Vlachovského z osobních důvodů. Zranění Klímové, kapitánky týmu, která musela odstoupit. Vyloučení Aleny Pěčkové. No a otočka Slávie v zápasu. Polášková v souboji s Kínovou. Ale tohle Slávii stačí. Slovácko potřebuje využít každé šance směrem dopředu. Dobrý balón, tohle vůbec nebylo špatné. Sijová, ale je dobrá i směrem dozadu, nejenom dopředu. Nekesa evidentně fauluje, drží proti hráčku, ale až teď rozhodčí píská. Karolina Jílková pořád čekala na ten evidentnější zákrok, který by viděla, ale já si myslím, že už mohla hru přerušit dříve, hledě na to, že má tam u lajny svoji asistentku. No, tady bylo jasné držení od kenské útočnice ve 34. minutě tohoto zápasu. V Kunovicích Slovácko prohrává se Slaví 1-2, ale ta Polášková tohle nemohla stihnout. Hráčka, která dala první gol, otevřela skóre na začátku zápasu. Šurnovská výborně se otočila s míčem, zkusila najít Nekesu, ale ta jenom se vracela bez zájmu hrát. Tady Kínová dobře zakřižovala cestu. Nekesa v offsideu, který je mávaný a také pískaný. Teď se Karel Piták zlobí na kenskou útočnici, asi nepohlídala své postavení. Aneta Polášková s tím výraznou osobností ofenzivy Slovácka. Ale potřebuje, aby se přidali další hráčky domácího týmu. Například Denisa Jonášová s místem 18. Tam odpadla ze souboje s Veselou. A tak rozehrává Olivia Lukášová přes Bartovičovou. Putuje balón ke Kínové. Veselá. Slavia věděla, že ji nečeká žádný snadný soupeř. Franny Černá. Balon propadl, ale jenom k obraně Slovácka. Slovácko sází na mládí, má opravdu mladý tým. Ale výsledky akademie v Uherském Hradišti už se prostě dostavují. Liga už není jenom o Slávii a o Spartě, ale do hry vstupují další hráči. Ke Slovácku se přidává Slovan Liberec,
A uvidíme, jak bude vyrovnaná letošní liga, letošní ročník. Ale zatím hráčky Slávie mají dobře nakročeno k tomu, aby získali třetí vítězství. Nicméně Polášková teď centruje a její pokus byl zblokovaný. Diana Bartovičová, kapitánka Slávia. Slávia se teď rozčilovala své spoluhráčky, které nezachytily průnikovou přihrávku. Jestli může Slovácko udeřit, nebo jestli vidí šanci, tak je to ve standardních situacích. V deseti proti Slávii to má ze hry opravdu těžké a tak standardky třeba můžou pomoci Slovácku. S tím vždy rohy rozehrávalo Slovácko na krátko. Teď je tu jiná varianta. Centr před branku. Tam byla McLaughlinová, která hlavičkovala balón, ale nakonec pomohla Slávii se ubránit. Bartovičová. Šurnovská, Bartovičová, Kínová, vpravo je Veselá. McLaughlinová a tady se zjevila Divišová, která ukazuje, jak je pořád rychlou hráčkou. To vypadalo, že se obránkyně Slovácka spolehali na brankářku Barboru Růžičkovou, ale ono to nebyla tak jasná čitelná situace. Bláhová teď musí hrát. A znovu Bláhová, která teď může volit třeba i zastavení balónu. Studentka fyzioterapie, která by mohla jít jednou ve stopách své matky, která v týmu působí jako masérka. Slávii chybí dlouhodobé marotky a těmi jsou Simona Necidová, Tereza Krejčiříková a Tereza Ševěčková. No a taky Tamara Morávková, která nakonec ale s týmem z Prahy přijela, aby pozdravila své bývalé spoluhráčky, protože Tamara Morávková přestoupila ze Slovácka do Slávie. Momentálně je po zranění. No tady trošičku problém, protože když se Šernovská šla pro balón, tak tam nabrala i nějaké bláto. Rohový kop pro Slávii. V závěru prvního poločasu. 41. minuta. Ještě Divišová. U ní je Aneta Polášková. Která ji ubránila a nakonec to bude balón pro Slovácko. Ale Aneta Polášková, 21letá hráčka, ukazuje svoji extra třídu v tom, jak je platná směrem dopředu a i dozadu. Jedna z výrazných postav Slovácka v tomto utkání. Bláhová. Tenhle míč se dokutálí už do autu a to znamená, že Olivia Lukášová bude jenom rozehrávat.
Může být naprosto v klidu v závěru prvního poločasu, běží 42. minuta. Slavia drží hubený náskok 2-1, když musela otáčet vývoj utkání. Veselá. Kínová. Šurnovská, Bartovičová. No a tohle je nakonec záchrana pro Slovácko, protože tam už se zase rozebíhaly Růžičková, Divičová, byla tam taky Nekesa. A myslím, že Karolina Bajerová, 19-letá fotbalistka, se včas vrátila a takto jenom napálila míč a při tom kontaktu s Kristýnou Růžičkovou se možná blbě dopadla na zem. Nicméně už je všechno v pořádku. Nekesa hlavičku je, trefuje břevno, ještě dorážka McLaughlinové, která byla zblokovaná a bude se nakonec odkopávat od branky Slovácka, ale tohle byla další možnost pro hostující Slávy. Skore se nemění. A může se třeba měnit teď, když bude dobře střílet Nekesa, ale balon nesedl. Bajerová. To je fotbalistka, která je hodně cílevědomá, má sen posunout se dál do nějakého dalšího klubu. Tady sledujeme Nekesu, jak hlavičkovala do břevna. Tam byla ještě Kínová, stoperka Slávie, která se snažila vrátit míč do branky, ale to se nepovedlo. A tak je to pořád jenom v uvozovkách 2-1 pro Slávy. Bartovičová, levá strana, má trošku prostoru, Siová. Kristýna Růžičková vyměnila si pozice s Divišovou, šla doleva, Divišová teď hraje zprava, dobrý centr. McLaughlinová se dobře vrátila a rozehrála, Kínová, no tohle sice mělo oči a nápad, ale balón šel až do autu, tam už to nikdo ze Slávie nestihl. Nejblíže byla Michelle Siová. Pomalu se blíží závěr prvního poločasu. Slovácko, jenom připomenu, o 10 bez vyloučené Aleny Pěčkové. Prohrává 1-2. Kínová, malá dobu, to se moc nepovedlo. Franě Černá byla v offsideu, ale tam se rodila šance. Markéta Jančářová už se mohla dostat do zakončení. Teprve 17-letá fotbalistka, velmi talentovaná, hlavně do ofenzivy, mohla vyrovnat na 2-2 a využít toho nedorazu v obraně Slávie. 3 minuty se budou nastavovat v prvním poločase zápasu třetího kola první ligy žen. Olivia Lukášová, no tohle vypadá na pokutový kop a ten je také pískaný. Olivia Lukášová, než chytla balón do rukavic, tak faulovala a sudí Karolina Jílková věděla hned, že to bude penalta. Tak ještě zápletka v závěru prvního poločasu. Tady se podíváme na celou situaci. Je otázka, jestli to opravdu byl faul.
Hulková se tam ještě radí se svojí asistentkou. Je to přišlo zprvu jako, že ano, že Lukášová přistrčila hráčku Slovácka. Do akce šla ještě asistentka Věra Soukupová poradit Karolíně Jílkové, která to viděla zase trošku z jiného úhlu. A penalta se nezahrává. Tak ještě jednou. Tam byl problém, že Nela Krejčířová byla v offsideu. A z tohoto opakovaného záběru si myslím, že asistentka Věra Soukupová měla pravdu, že to opravdu offside byl. Takže v nastavení se penalta neuskutečnila. Slovácko dál prohrává 1-2. Veselá zahrála rukou, kterou viděla celá hlavní tribuna, která je tady zaplněna. Je škoda, že se nemůže hrát v Uherském Hradišti na stadionu 1. FC Slovácko. Tam by třeba přišlo i přes 1000 fanoušků na toto utkání. Ale Slovácko zítra v první lize mužů hraje doma se Zlínem. Teď balon propadl do 16. Že kvůli tomu děvčata Slovácka musela nastoupit dnes v Kunovicích. Ale ještě v závěru poločasu registrujeme další standardku a rohový kop a tlak Slovácka a hlad za vyrovnáním. Domácí fanoušci by si ho přáli a přáli by si ho i hráčky Slovácka za tu neúnavnou práci, kterou na hřišti v 10 předvádí. Majerová už je připravena rozehrát rohový kop. Balon znovu letí velmi dobře. McLaughlinová ale byla u míče. Veselá. Tohle Slavia nevyřešila úplně 100% dobře. Skvěle to teď udělalo Slovácko a střela z dálky. Emily N. McNesbyová vypálila, studentka ekonomiky, která už má studium za sebou, to zkusila z dálky. No a tady se můžeme ještě podívat na to nejdůležitější z prvního poločasu, který skončil před malou chvílí. Meta Poláškova dala první gól. Tady Molly McLaughlinová dala gól na 1-1 a Nekesa po tomto krásném centru na blížší tyč z voleje trefila vedení Slávie 2-1. Tak, po prvním poločase Slovácko prohrává se Sláví 1-2, no a já se těším na druhých 45 možná dramatických minut, tak za malou chvíli zase se těšte zpátky ve druhém poločase utkání Slovácko-Slávia. Není nic hezčího než dětský úsměv. Je mnoho způsobů, jak ho vykouzlit.
známe ten jeden. Fotbal. Tisíc důvodů k úsměvu. Více na můjprvnígol.cz. Náš fotbal má smysl. Je jedno, s jakým míčem se hraje. A je jedno, na jakém hřišti. Má smysl vozit kluka na trénink. Má smysl váčit skrtky. Má smysl vyběhnout, když by psa nevyhnal. Má smysl předávat své zkušenosti. Má smysl podporovat svůj tým jako fanoušek a nebo jako sponzor. Jsme jedna velká fotbalová rodina, která dává této nádherné hře smysl. Vrátit se k fotbalu má smysl. Máš rád, když si můžeš jen tak zaběhat? Máš rád luxus? Rád si o víkendu přispíš? Rád chodíš do divadla? Máš rád vyváženou stravu? Nebo když se o tobě hezky mluví? Rád se dočkáš uznání? Máš rád pěkné počasí? Ne. Já mám rád fotbal. Miluješ fotbal? Pomoz mu a staň se rozhodčím. Přidej se k nám na chcipískat.cz. Není nic hezčího než dětský úsměv. Je mnoho způsobů, jak ho vykouzlit. My známe ten jeden. Fotbal. Tisíc důvodů k úsměvu. Více na můjprvnígol.cz.
Za malou chvíli začne druhý poločas tady v Kunovicích zápasu třetího kola první ligy žen. Slovácko prohrává po prvních 45 minutách. Se Slaví 1-2, když dobře vstoupilo do utkání. Slavia střídá, protože Michaela Kýrová nahrazuje Martinu Šurnovskou. Martina Šurnovská a ze šestou bude hrát Michaela Kýrová. Takže první změna, kterou učinil Karel Piták, hlavní trenér Slavie. Toto utkání Michaela Kýrová, reprezentantka a členka základního kádru Slavie. Dnes Lapa začala na lavičce, Slavia má i přes ta zranění široký kádr. Který posílili další hráčky, jako například útočnice Karolina Křivská. Nebo z Liberce Slovenka Košíková. Další nové tváře sledujeme v akci už 45 minut, teď Kýnová, ale dopředu může jít Slovácko, jenomže tohle byla ukvapená rozehrávka. Diana Bartovičová to tam odnesla střetem. Se srazila s Nilou Krejčířovou, 23-letou hráčkou, která uhybala. Nicméně faul to byl. Zahrávat bude Kinová, ale volí zpětnou přihrávku na Olivii Lukášovou a teď Slovácko vytahuje obranu hodně vysoko. Zkracuje hřiště. Bartovičová. Kýrová a její první dotek s balonem. Franě Černá se stáhla do středu místo Šurnovské. Kýrová je na kraji. A pod ní je Michelle Sejová. Machnesbyová. Ale už se rychle vstala, zapojuje se do hry po té, co nepřesně odkopla míč. Kýnová, Černá. Není to úplně její pozice, střed pole. Kýnová, McLaughlinová, dobrá přihrávka doprava, tam je Veselá. Proti ní vystoupila Jančářová, Nekesa, těžko oddělit Nekesu od balónu, to je ale pokus, který byl vychýlen z osy. Kýnová zkusila z první, ale bude to jenom rohový kop ve 48. minutě. Každopádně slibná akce pro Slávy, opravdu Nekesa v pokutovém území dělá Slovácku velké problémy. A nejen Slovácku, to poznali už dva celky na začátku ligy. Baník Ostrava a Plzeň. Teď tedy Slavia rozehrává rohový kop. Slovácko se ubránilo. Michelle Sejová ještě jednou. A tohle je druhý gól. Hráčky s číslem 30, Molly McLaughlinové. Slavia odskakuje. Už na dva góly vede 3-1. A má dobrý vstup do druhého poločasu. Tak se podívejte ještě jednou. Michelle Sejová velmi dobře ocentrovala a důrazná byla v osobním souboji Molly McLaughlinová. 49. minuta zápasu, 3-1 pro Slaví. Autorkou je opět hráčka číslo 30, Molly McLaughlinová.
Fotbalistka, která studovala v Clevelandu, 23letá hráčka, střílí svůj třetí ligový gól, druhý v dnešním zápase. A další asistenci si připisuje Michelle Siová, takže nové tváře se ukazují ve velmi dobrém světle Slávie a opravdu to zřejmě budou posily pro celek z hlavního města. Bajerová zkomplikovala si situaci, teď Nekesa. No, druhý poločas se začal vyvíjet velmi dobře pro celek s Edenou. Slavia šla do dvoukolového vedení. Pomohla si standardkou, pomohla si centry do 16. Nekesa. Zkusila to na Michalu Kýrovou, která čekla na přihrávku. Tady je Polášková, u ní Kýnová. Hned nalepená stoperka na Anetu Poláškovou. Divišová. McLaughlinová. Michala Kýrová. Zauřadala levačkou, přetažený centr. Tam ještě Kristýna Růžičková. Veselá. Černá, Nekesa. McNesbyová udržela míč, to je důležité, alespoň chvilku si tedy může obrana Slovácka odpočinout, ale Slovácko pak odevzdalo balón, teď trošku nepřesností na obou stranách. Hra je přerušená. Nela Kličířová má zřejmě problémy. Svalové, no. Dává se dohromady. Kromě fotbalu se ještě živí jako osobní trenérka. Byla tam křeč v levé noze, ale asi to vypadá už dobře pro Kličířovou, která už může dopředu. A teď Barbora Růžičková posílá dlouhý míč. McLaughlinová ale odhlavičkovala balón. Divišová dává míč dopředu. Tam je Bajerová v souboji sprintovém s Kristýnou Růžičkovou. Nekesa. Kýnová. Kýnová. Černá, Nekesa. Franny Černá vystřelila, dobrá kombinace. A i zakončení, když nebylo tak prudké, tak by si zasloužilo potlesk, ale fanoušci teď ocenili i práci hlavně brankářky Barbory Růžičkové, která šla na zem a zlikvidovala střelecký pokus ze střední vzdálenosti. Polášková, McNesbyová, ale k Poláškové se míč nedostal. Kličířová krásně to udělala s míčem. Vlastně jí asi chytla křeč, ale teď převedla fotbalovou parádu záložnice Slovácka.
Krejčířová bude střídat. Řekla si, o střídání asi už to nejde. Slovácko teď musí reagovat, protože bez Krejčířové nemůže pokračovat, asi klekla na trávník. No a bude se čekat na střídání, až bude nová hráčka připravena vstoupit na hrací plochu. To si ještě ale vyžádá možná i ošetření. Mladěvávice si přejí, aby ještě to zkusila tahle sympatická krajní záložnice Nela Krejčířová, která přišla do Slovácka z Brna. Teď se vrací na trávník, ale poslední minuty opravdu má problémy. Ty nemá. Michaela Kýrová, znovu krásný centr, takový ten ostrý, že nemůže ani brankářka zasahovat. Kýnová, Bartovičová. Černá. Tentokrát z pravé strany si navádí balón. Tam je Kristýna Ružičková, u ní je Bajerová. Ružičkové odskočil míč do autu. Slovácko bude vhazovat. V příštím kole Slovácko nastoupí v Plzni až 16. září a Slavia s Libercem. Slovácko, jak už jsem říkal, bude příští týden bojovat o Ligu mistryň. Proto se předehrává dnešní utkání, ale ještě předtím 9. září se na Letné uskuteční předehrávka a 5. kola, kterou obstará derby pražských S Sparta a Slavia. Protože Letná bude volná, je reprezentační přestávka, tak se využije toho, že se tento zápas může uskutečnit znovu ve Pet Arpéně v aréně na pražské Letné. Tudíž derby znovu na Letné. No, Diana Bartovičová šla velmi nekompromisně do souboje, ale měla vše pod kontrolou, hlavou velmi dobře zahrála a spíš McNesbyová tam byla tou hráčkou, která byla druhá v souboji a narazila na kapitánku Slávie a slovenskou reprezentantku Dianu Bartovičovou. 30.9. od 16 hodin na Valentově stadionu v Uherském Hradišti budeme hostit Ostravský Baník. Tady se podíváme ještě na gól, který dala McLaglenová. Byl to skvělý center po dobrém zpracování míče hned od nohy. Obrana Slovácka nestačila reagovat. Bartovičová. Sijová. Offside to nebyl. A Michel Sijová tentokrát centruje z levé strany. Kýnová. Veselá. Kýnová. Slovácko je hodně zatažené. Nekesa. Tam byla ještě Bajerová.
Tady Aneta Polášková, která musí stihnout míč, ale bylo to opravdu na poslední chvíli. On šel do autu a tak Slavia bude vhazovat. Ksiahová. Pomalu, pojďte pomalu, zvíte nahoru. McLaglenová. Mati, může, tady Kája za tebe. Bartovičová. Ale nebude pospíchat. Teď lékař, nebo lékaři Slovácka musí rychle k Bláhové, protože tam má nějaké problémy, což už ukazovala jednak hlavní zločí, ale i spoluhráčky této obránkyně Slovácka. Možná úder do hlavy. Tady byla veselá Bartovičová, která ale už dál nepokračovala, protože viděla, že obránkyně Klára Bláhová tam souboj s Preny Černou možná utržila úder do hlavy. Tak to jsou karamboly, které rozhodně, no. Nepřidávají Slovácku v tomto utkání. Teď Klára Bláhová odchází. Na čáru, bude asi ještě ošetřovaná, uvidíme, jakého rozsahu bude ten úder do hlavy, jestli z toho bude jenom boule, nebo jestli bude moci pokračovat tato hráčka Slovácka v utkání. Každopádně teď Slovácko bez dvou fotbalistek v poli se brání převaze Slávie. Blahová se chce vrátit, ale musí trošku jinam. Po straní čáře. McLaughlinová, Franny Černá. Veselá. Polášková. Divišová, Nekesa. Nekesa a skvěle. Brankářka Růžičková. Ach, tento zákrok byl ozdobou dnešního zápasu v 63. minutě. Barbara Ružičková loni odchytala 21 zápasů na Slovácko. Polášková vyhrála hlavičkový souboj, ale rozhrála do strany, tam nebyl nikdo, jenom Kristýna Růžičková. Veselá. Tohle zakončení z dálky bylo nepřesné a teď Slavia bude střídat stejně jako Slovácko. Denisa Veselá má dohráno. Gabriela Šlesová s číslem 17 přijde na hrací plochu a Petra Divišová odejde. Ano. A místo Petry Divišové přijde Karolina Křipská. Střídá i Slovácko, dohráno má Markéta Jančářová, s desítkou přijde Laura Bieliková, slovenská fotbalistka, a se čtyřkou Terezie Ohlídalová.
Tak i Slovácko dostřídalo. Laura Bieliková a Tereze Ohlídelová, co by už někdejší hráčka české devatenáctky na mistrovství Evropy. Obránkyně byla vpuštěna na trávník a je to její třetí start této sezóně. No a se sítkou tedy budeme vidět v akci i Lauru Bielikovou, která je teď u balónu. Fotbalistka, která výrazně zhubla oproti minulé sezóně. Posílila na rychlosti. Nekesa udržela míč ve hře. Není to tak rychlá fotbalistka, ale podívejte se, jak ovládá balón. Kínová. Růžičková, trošku se jí zapletl míč pod nohama. Bartovičová. A znovu se připletla do hry hlavní rozhodčí Karolina Julková, která byla trefena míčem. A tohle bude balón pro Slovácko, i když to vypadalo, že v akci byla Slávia. Karel Piták, trenér Slávie, by si přála jako míč pro Slávii, ale teď Nekesa ho získává a dává gól. Slavia vede 4-1 a Nekesa to udělala fantasticky. Takto po zemi jednoduše překonává Barboru Růžičkovou a je to 4-1 pro Slavy. 4-1, autorkou její branky je hráčka číslo 9, Nekesa Vafula. Tak tady v Kunovicích už je jasné, kdo získá 3 body. Teď se bude řešit jenom výše skóre. Jonášová. Olášková si narazila s Nesbijovou, ale Diana Bartovičová byla rychlejší u balonu. Teď znovu Polášková, no, Kínová, balon odskakuje až do autu a bude to rohový kop pro Slovácko. Jedna z mála možností, jak ohrozit ve druhém poločase branku Slávie. Z pohledu domácího týmu. Rohový kop se zahrává z místa, kde stojí jediný dva fanoušci Slávie. Ten jeden s bubnem neustále podporuje svůj tým a Lukášová jde do souboje. Míč vypadl z rukavic. Tady je Michal Siová, myslím, že Slavia se trefila do posil. Vždy musí platit, že hráčky ze zahraničí, které přijdou, by měly být výrazně lepší než české fotbalistky. No, tady to vypadá, že tomu tak je. Křivská. Její centr byl zblokovaný. Budeme sledovat rohový kop Slávie. Míče znovu Michal Siová, která má výborné centry. A znovu
dobře kopnutý roh, no dobře, on měl razanci, ale míčel do boční sítě. Beru zpět. Je to stateční boj Slovácka v dnešním utkání proti Slávii, která se osamostatní v čele tabulky. Ale taky bude záležet na to, jak si povedají konkurenční Sparta ve třetím kole, která má na kontě taky 6 bodů. Nekesa. Přihrávka na Křivskou nebyla přesná. Karel Piták znovu tady mohl prostřídat v pohodě tým, dát příležitost dalším hráčkám. Obadalová. Bartovičová jde s Poláškovou do souboje a vyhrává vzdušný souboj nad svojí sokyní. Siová, Bartovičová. Bude to odkop od branky. Natálie Trčková si pohlídala míč, který se kutal do autu. A McNesbyová už má dohráno. Matilda Sluková s číslem 22 je na trávníku. 27. odchází Klára Bláhová. A na té druhé straně už odchází do autu, nebo k autové čáře Klára Bláhová, která tam utržila tedy nějaký ten úder do hlavy, nepokračuje dál. A s osmičkou přichází Eliška Janíková. Klára Bláhová musí obejít celé hřiště. Má to hodně daleko k lavičkám. Jasné je, že Slavia zase naváže na své vyhraná klání nad Slováckem ve vzájemných zápasech po minulé sezóně, kdy Slavia 4x porazila, tak tohle bude další jednoznačné vítězství, ale bylo by opravdu tak jednoznačné, kdyby nedošlo k vyloučení Aleny Pěčkové v prvním poločase. Opravdu Slovácko to má složité v tomto zápase. Leklenová, Kínová, Šlajsová si říká pohybem o balón, ale ten úplně napřímo nedostala, každopádně Slavia bude pokračovat. Šlajsová se ukvapila s autem, Křivská byla pomalá. A zpráva pro sdělovací prostředky dnešnímu utkání přihlíží jako vždy báječných 210 diváků. Tak sami jste slyšeli, 210 diváků přišlo na stadion do Kunovic, ale myslím, že kdyby se hrálo v Uherském Hradišti na stadionu Miroslava Valenty, tak by ta návštěva byla výraznější a možná i samozřejmě v pozdější dobu, přeci jenom dnes se hraje od 15 hodin v pátek. To není úplně ideální fotbalový čas pro diváky. Diana Bartovičová byla poslána k zemi. Sudí Jílková přerušuje hru. Tohle faul byl od Bělikové. McLaughlinová, Kínová. Kristýna Ružičková někdy až přehání, předržuje balón.
sice je důrazná, ale teď, kdyby přišla přihrávka trošičku dříve, udělal by lépe. Křivská. Nekesa. Gol to není. Skvěle Barbora Růžičková na brankové čáře předvedla dobrý postřeh, rychlá reakce. A znovu se Nekesa dostala do zakončení. Karel Piták znovu prostřídá tým. Odchází Elika Kínová, stoperka. A na hrací plochu běhne Košíková, což je druhá hráčka z Liberce, která před sezónou přišla do Slávie. A i Franny Černá, která odehrala, řekněme, dobré utkání. A na hrací plochu přichází jedna z těch mladých fotbalistek Slávie, 18-letá Aneta Surová, další slovenská fotbalistka, která přišla v létě ze Slovanu Bratislava do Edenu. Která, jak sama říkala, našla ve Slávii a v Česku daleko lepší podmínky pro ženský fotbal, než jsou na Slovensku. Všechno je to o několik kroků napřed, než právě u našich slovenských sousedů. Nedávno jsme taky byli svědky srovnání českého a slovenského fotbalu při přípravném reprezentačním klání, kdy Češky zápas vyhrály. Slavia bude rozehrávat další rohový kop a k balonu se postavila Diana Bartovičová. Na vzdálenší tyči to zavírala Nekesa. Vzadu má Surovou, ale Nekesa si dovolila i do kličky jedna na jednu. Tak to dobře odcentrovala. Střílela Siová, ale Nekesa zase předvedla spoustu práce v pokutovém území. Ještě čtvrt hodina zbývá do konce tohoto utkání třetího kola první ligy žen. Slovácko se pere s časem, pere s převahou Slávie. Ta je ve druhém poločase hodně zřetelná, i když Slovácko poslalo na hřiště čerstvé hráčky, stejně jako Slávia, tak ta převaha o jednu fotbalistku v poli je vidět. Míč už byl v autu. Trčková. Polášková si hlídala offside. Olivia Lukášová jde z branky, ale tam narazila na Siovou. Tudíž to bylo v pořádku. A kdyby Slovácko mělo držení míč, tak by mohlo i ohrozit branku. Ale teď míč držení má, no a může dopředu. Trčková. Souboj jedna na jednu to udělá dobře, ještě chtěla obelstít Kýrovou jesličkami, to se nepovedlo, ale Michala Kýrová faulovala. Tak to se Trčková a Denisa Jonášová snažili na pravé straně a Jonášová byla faulovaná a to znamená volný přímý kop pro Slovácko, který obstará Bajerová, křídelní hráčka domácího Slovácka. Tohle vůbec nebylo špatné, tam bylo nastřelené břevno. Velká smůla pro Slovácko, které se druhého gólu nedočkalo.
Tady Bajerová to kopla velmi dobře. A Terezie Ohlídelová mohla dát gól. A Lukášová na brankové čáře stačila ještě posunout míč na břevno. Ale velká šance Terezie Ohlídelové v tomto utkání. Slovácko by si zasloužilo střelit druhý gól do sítě Slávie za to, jak přistoupilo k tomuto utkání a jak se Perez nepřizní osudu. Deset minut před koncem tohoto zápasu jsme byli svědky drobného výpadku Slávie v tomto utkání. McLaughlinová odhlavičkovala, tady je Kristýna Růžičková, kterou stíhala Matilda Sluková. No a stíhala dobře, Bajerová. Sluková. Polášková. No, snažila si narazit s Bajerovou, ale ta byla příliš daleko. Polášková to myslela dobře. Bieliková. A teď Polášková může dopředu, ale tam byla Olivia Lukášová včas. Velmi dobře, teď přečetla situaci brankářka Slávie. No, děvčata Slovácka bojují. Je to vidět, jak se snaží. Stojí to hodně sil proti přesile Slávie v tomto utkání. Obadalová. Růžičková, Polášková se musí vrátit, aby nebyla v offsideu. A tady Trčková chce hrát. Dobře si zpracovala míč a velmi pěkně ho posouvá dopředu na Poláškovou, která padá, ale bude se jenom kopat od branky Slávie. Zlobí se diváci, zlobí se i Aneta Polášková. Tak se můžeme podívat ještě jednou. No, musím říci, že ten první kontakt nebyl faul, ale pak tam Diana Bartovičová sáhla rukou a to už se určitě dalo pískat. Jonášová. Abadelová, znovu Jonášová. A tady je Trčková. Velmi dobrou práci teď odvedla Eliška Janíková, další nová tvář na hrací ploše ve druhém poločase. A Slovácko nic nevzdává. A v některých fázích je i lepším týmem. Slávia už hraje moc profesorský fotbal. A teď sudí Jilková přerušuje hru, viděla tam faul, byla hodně blízko. A víte, jak Janíková se rozčiluje. Ten pohled na hlavní rozhodčí byl hodně průkazný. Myslím, že Karel Piták, trenér Slavie, nebude moc spokojený se závěrem zápasu. Ano, Slavia může třeba i přidat jeden další gól nebo dva, ale herní projev týmu není úplně ideální.
stoper ti! Dobře, jste na náma! Ještě! Ano, ještě dobře! Znovu Nekesa u balonu, která teď posouvá míč dopředu, autorka už 9 ligových gólů této sezóny. Jak jsem říkal, Slovácko teď čeká velmi náročný týden. Kvalifikaci Ligy mistryň se v prvním semifinále první fáze utká s Eintrachtem Frankfurt 6. září. Loni se to nepovedlo, když Slovácko prohrálo s Minskem těsně 1-2 a pak prohrálo s Breidablikem 0-3. Byla to taková další zkušenost s evropským fotbalem v podání Slovácka. Teď přijde německý Frankfurt a to je těžký kalibr. Stejně jako Slavia, Michaela Kýrová centruje. Tam byla Křipská před brankou. 6 gólů dala v minulé sezóně za Liberec. Karolina Křipská, hráčka, která převážnou část kariéry strávila ve Spartě, málem využila tohoto křížného centru Michaely Kýrové. Partovičová. Má tam Košíkovou. Míč končí už za brankovou čarou a dokonce i za brankou, takže se bude kopat od branky Slovácka. Barbora Růžičková nebude pospíchat, teď už opravdu sbírá každou vteřinku. Žádný velký propadák se v tomto utkání z pohledu Slovácka nekonal, ale třeba by ten výsledek byl určitě jinačí, nebýt vyloučení. Já si myslím, že hodně přísného vyloučení Aleny Pěčkové. Košíková. Matilda Sluková zahrála pod tlakem do autu. Křiská. No a teď Křiská může do vápna, mohla jít dál, tam je Michaela Kýrová, která nakonec vypálila ještě. Bude to rohový kop. Tady velmi dobrý počin Karoliny Křiské, která zvedla hlavu, podívala se. Tečina, trefena tyč, ale bylo to stečí, takže budeme setky dalšího rohového kopu, který se bude zahrávat Diana Bartovičová. A nabíhla tam Gabriela Šlajsová. Slavia kope rohové kopy velmi dobře a nejsou to jenom rohové kopy, jsou to i centry z náběhů, ze hry. V tom je dneska silnější než Slovácko. Siová. Haníková. Jonášová. Jonášová může dopředu. Klogrová ji zastavila. Tohle klidně může být i žlutá karta a asi
ona bude, takže americká fotbalistka dostává žlutou kartu v poslední minutě utkání. Tady asi nebylo co řešit, to byl jasný úmysl zastavit rozběhnutou fotbalistku. A za malou chvíli se dozvíme, kolik se bude nastavovat v Kunovicích ve druhém poločase. Obanová posílá nakopnutý balón. Že ten se jako bumerang vrací a bude z toho zřejmě ještě protiútok. Surová. Růžičková. Už se to valí na branku Slovácka, tam ještě Nekesa hlídkola v pokutovém území. Tak místní hlasatel ohlásil 4 minuty. A Bajerová teď sama proti všem. Vepředu a přichází o balón. Není, můžeš pomalu, pomalu, nesmí nahoru. Počni. Křivská. A míč končí v autu. Slavia se nastěhovala před pokutové území. McLaughlinová, ale musím říct a pochválit Aledu Poláškovou, jak bojuje vepředu, je tam vlastně odříznutá sama. Jedna z hráček, která by si mohla svými výkony říci i o pozvánku do národního týmu od Karla Rady. Střela z dálky, Růžičková chytá na dvakrát. Pavla Surová a Barbora Růžičková krotila míč. Mimochodem český národák čeká první ročník Ligy národů. V září už svěřenkyně trenéra Karla Rady rozhrají úvodní dva duely. Utkání bude přinášet ČT Sport. A teď Poláška půjde dopředu, ale nakonec nepůjde. Tam byla Kristýna Košíková. Jako poslední instance. Už se hraje nastavení tohoto zápasu, který výborně Slovácko rozehrálo, velmi dobře vstoupilo. Vedlo 1-0, jenomže pak se zranila kapitánka Klímová, přišlo vyloučení Aleny Pěčkové a ještě do poločasu góly, které otočily průběh zápasu. Bartovičová. Křivská. Surová. Košíková, Šlajsová se rozbíhá na pravé straně, ale tohle byla špatná volba od obránkyně Slávie. Tak uvidíme, jak se bude vyvíjet situace ohledně hlavního trenéra Petra Vlachovského ve Slovácku. Jenom připomenu, že dnes nebyl na lavice, stejně jako včera při tréninku, ještě Kýrová střílí vedle. Omluvil se z osobních důvodů, klub se k tomu zatím nevyjádřil. Jaká bude budoucnost? Poslední okamžiky zápasu, pojďme holkám poděkovat, zaslouží si to. A já děkuji vám, směle publikum, Kunovicí. No, zápas končí a diváci potleskem odměňují
především domácí tým, na kterým přišli. Slovácko ale prohrává 1-4 se Slaví v zápase třetího kola Ligy žen a zůstává na 6 bodech. To Slavia už má bodů 9, ale poprvé v tomto ligovém ročníku inkasovala. Slovácko inkasovalo zase poprvé hned 4 góly. Tady se podívejme na fantastický vstup do utkání. Aneta Polášková dala svůj 3. gól v sezóně. Takto si zaběhla za obranu a s přehledem proměnila. Slovácko vedlo 1-0. Pak přišel rohový kop, standardní silné situace Slávie a Meg Loglenová po centru Sijové. Tedy dvě posily, dvě nové tváře zaúřadovaly a bylo vyrovnáno 1-1. Sijová z druhé strany centrovala a Nekesa uklidila míč do sítě 1-2. Z pohledu Slovácka ještě do poločasu. To už Slovácko hrálo bez vyloučené Aleny Pěčkové. Bylo to hodně přísné vyloučení. Sijová další centr a další gólový. A Molly McLaughlinová další gól. A další dala i Nekesa. Ta zaznamenala 9 gólů. Tohle bylo hodně špatné a nedoraz v obraně domácího celku od Denisy Jonášové. Zápas tedy končí. Slavia si do Prahy veze vítězství 4-1, ale klobouk dolů před Slováckem, které se pralo proti Slavii bez vyloučené Aleny Pěčkové a také bez své kapitánky Klímové, která musela kvůli zranění střídat. To je ode mě všechno, mějte se hezky, hezký víkend a u dalších přenosů první ligy žen co nejdříve nashledanou. Není nic hezčího než dětský úsměv. Je mnoho způsobů, jak ho vykouzlit. Známe ten jeden. Fotbal. 1000 důvodů k úsměvu. Více na můjprvnígol.cz. Náš fotbal má smysl. Je jedno, s jakým míčem se hraje. A je jedno, na jakém hřišti. Má smysl vozit kuka na trénink. Má smysl váčit skrtky. Má smysl vyběhnout, když by psa nevyhnal. Má smysl předávat své zkušenosti. Má smysl podporovat svůj tým. Jako fanoušek, a nebo jako sponzor. Jsme jedna velká fotbalová rodina, která dává této nádherné hře smysl. Vrátit se k fotbalu má smysl. Máš rád, když si můžeš jen tak zaběhat? Máš rád luxus? Rád si o víkendu přispíš? Rád chodíš do divadla? Máš rád vyváženou stravu? Nebo když se o tobě hezky mluví? Rád se dočkáš uznání? Máš rád pěkné počasí? Ne, já mám rád fotbal. Miluješ fotbal? Pomoz mu a staň se rozhodčím. Přidej se k nám na chcipískat.cz.